Milé děti, je tady poslední neděle liturgického roku, je tady slavnost Ježíše Krista Krále. A já vás vítám nad nedělním evangeliem. Mám na hlavě korunu. To proto, že jsem princezna. Nevěříte, děti? Ale já mám pro vás překvapení. Nejenom, že já jsem princezna, ale chci říct, že i Pavlík, i Tereska, i Barunka, i František, i Josífek, všichni jste princové a princezny. Není to krásné? Dokonce i vaše maminka, i tatínek, i babička, i dědeček. Všichni jsme princové a princezny, protože jsme křtem Boží děti. Křtem jsme se stali součástí nebeského království. A my máme Boha, který je král. A dnešní den, dnešní neděle, je právě svátek, slavnost Ježíše Krista krále. A jestliže on je král, tak my musíme být všichni princové a princezny. Děti, ale ten náš král Ježíš Kristus není takový král, jako se ho představujeme z pohádek. Kdy král sedí na svém trůně, má na sobě hermelínový plášť, v jedné ruce žezlo a v druhé královské jablko, je obklopen princeznami a princi a také svými poddanými, má mnoho peněz, velký a krásný zámek a je prostě ten král z té pohádky, který nabízí svoji princeznu a půl království. To všechno je děti v pohádkách. Ale náš král nemá ani hermelínový plášť, ani meč, ani zlaté jablko, ani žádný zámek, dokonce žádné peníze. Je to úplně jiný král. A nemá svůj trůn, i když jeho trůn je něco úplně jiného. Jeho trůn je kříž, děti. Protože my dneska v tom evangeliu jsme slyšeli, že Ježíš visí právě na kříži. On je král, který se za nás obětoval. Na tom kříži. A muselo to být velmi těžké. Ale udělal to z velké lásky k nám, aby my jsme se mohli právě stát těmi princeznami a princi. Aby jsme jednou mohli být před naším králem v tom nebeském království. Aby jsme mohli jednou vidět, jestli v tom nebeském království sedí na nějakém krásném trůnu. A mohli mu zpívat, děkovat, těšit se z jeho přítomnosti. Aby jsme byli zkrátka s ním. A děti, myslíte, že tam může být každý člověk? Třeba i ten, který udělal v životě něco špatného? Myslíte, že Bůh dokáže odpustit úplně všechno? Představte si, že když Ježíš právě visel na tom kříži a my ho uctíváme jako krále, tak v té chvíli jsme se dozvěděli o jednom člověku, který do toho nebeského království s Ježíšem určitě přijde. A to byl, představte si, zločinec. To byl člověk, který byl odsouzený a visel také na kříži hned vedle Ježíše. A ten člověk ale spáchal nějaký velký skutek zla. Možná někoho zabil, nebo se proti někomu vzbouřil. V Bibli nemáme napsáno, za co byl tento člověk odsouzen. Jenom víme, že byl vedle Ježíše. Byli tam dokonce dva takoví zločinci. Jeden, který se Ježíšovi posmíval, ale tenhle druhý, ten se Ježíše zastával. A představte si, že Ježíš mu z kříže říká, ještě dnes budeš se mnou v ráji. Takže my víme, že ráj existuje, protože to přece Ježíš řekl. A dokonce se do toho ráje může dostat každý člověk, který lituje toho, že udělal něco špatně a touží po nebeském království, touží po Boží lásce. A tenhle zločinec, který visel na kříži vedle Ježíše, ten potom toužil. A Ježíš mu to slíbil,
že ho vezme sebou do ráje. Takže děti, i když se nám někdy něco nedaří, i když jsme děti ráje a jsme děti, které jsou princové a princezny, tak se někdy jako princové a princezny nechováme. Někdy maminku zlobíme a neposloucháme. Někdy se jí pleteme pod nohy, nebo si nechceme hrát se sourozencem. Nebo děláme něco, co dělat nemáme. Nebo naopak, neděláme to, co je naší povinností. Třeba plnit si svoje povinnosti do školy. Ale pořád jsme princové a princezny. A když potom toho litujeme a snažíme se to napravit, dokážeme se třeba mamince omluvit, nebo si tu svoji povinnost splnit, tak Bůh nám to odpustí. Když dokázal odpustit i nějaký veliký zločin a toho člověka vzít rovnou do ráje, tak odpustí určitě i nám. Tak děti, užívejte si toho, že jsme princové a princezny. Mějme velikou radost dneska. A děti, dneska byste si zasloužili nějaký dobrý oběd anebo nějakou dobrou ňaminku po obědě, že jo? Když jste přece princové a princezny, tak zkuste maminku o to poprosit. Ona vám to určitě dá. Tak mějte se moc hezky. A děti, víte, co nás čeká příště? No přece už advent. Už oslava toho, že se připravujeme na Ježíšovo narozeniny, na Vánoce. Advent znamená příchod. A my se budeme připravovat na jeho příchod. Právě tím obdobím, kterému říkáme advent. Tak já už se na to moc a moc těším. Vy také, děti? Tak jo, tak se uvidíme příště. Mějte se moc hezky.